Když prodáváme byt v Praze, 8 z 10 zájemců jsou takzvaní lokální patrioti. Lidé, kteří na daném místě vyrůstali, žili nebo se tam dokonce narodili. A mají to tam prostě rádi. A je to tak po celé Praze. Každé katastrální území je takové město ve městě, což má dokonce svůj historický základ. Lidé zde žijí, pracují, relaxují a když nepotřebují do Národního divadla, nemusí jezdit nikam daleko. A v případě, že by přece jenom potřebovali do centra, je tady stanice metra. Stanice metra Střížkov je jedna z nejmladších, nejzajímavějších a také stavebně nejnákladnějších stanic v Praze. Nás bude ale zajímat především to, že se nachází pouhých 5 minut od bytu, kam se jdeme společně podívat. Občas si někdo stěžuje, že je ve městě málo zeleně. Stačí se ale podívat na mapu a je člověku hned jasné, proč je Praha nejzelenější město v Evropě. V každé městské části je nějaký park, lesopark, lesík nebo háj. Nejinak je tomu i na Střížkově. Máme zde park Přátelství, fitness park Srdce a nějakých 8 minut autobusem je Ďáblický háj. Co se týče občanské vybavenosti, těžko bychom tu něco nenašli. Obchody, supermarkety, restaurace, kavárny, hospody, lékárny, lékaři, dentisti, školy, školky, gymnázium a dokonce je tu i mini pivovar. Byt před rekonstrukcí se nachází v klasickém panelovém domě, který má výtah, kolárnu, SV je bez dluhu, udržované společné prostory a je zateplený. Byt má celkem 62 metrů čtverečních a můžete si z něj udělat třeba velmi komfortní 2+KK se zimní zahradou. Kromě lodžie je součástí příslušenství i komora, která se nachází přímo naproti bytu na patře. Zbytek detailů a veškeré otázky můžeme probrat na prohlídce, kde se s vámi rád uvidím.